Dobrý den, vítáme vás u sledování online tanečního kurzu anglického valcu. Kurz jsme připravili převážně pro začátečníky a mírně pokročilé. Je přesně pro vás, pokud s tancem začínáte, nebo si chcete osvěžit své znalosti z taneční. Naučíme vás nejen kroky, ale i správné technické provedení. A to tak, abyste skutečně tančili. Kurz jsme rozdělili do 10 kapitol. V prvních 4 kapitolách vás naučíme základní krok, jeho technické zpracování a zejména se budeme zaměřovat na správné taneční držení. V kapitolách 5 až 8 si ukážeme ty nejtypičtější variace. A to ty, které se vyučují ve všech tanečních kurzech a zatančíte se na všech společenských událostech. V posledních 2 kapitolách vám ukážeme, jak vše spojit dohromady. Naučíme vás 2 různé choreografie, které si zatančíte na jakémkoliv parketě. Tak pojďme na to!